Ahoj, vítejte u dalšího videa. Toto video bude jenom krátké, informační a je mířeno pro všechny majitele vlajkové lodi společnosti Samsung Galaxy S3, která v těchto dnech dostane oficiální aktualizaci na nejnovější Android 4.1 Jelly Bean. Jako první se tak stane v Polsku, ale zbytek Evropy ho bude brzo následovat, takže v nejbližších dnech opravdu kontrolujte svůj telefon, jestli se náhodou nehlásí o aktualizaci, a rozhodně aktualizujte, protože je to určitě krok kupředu. Takže opravdu ještě jednou, oficiální aktualizace pro smartphone společnosti Samsung Galaxy S3 na nejnovější Android 4.1 Jelly Bean.